Mám k tomu hodit nějaký odborný výklad? Ale jste dobře sehraní. Jo, točím. Zrovna zabírám svar, jaký pěkný děláte. Jestli to máte na web, hledám práci.cz. A musíte zrychlit, jinak za chvíli to video nikdo nedokouká do konce. Už to začíná být nuda, furt to stejné. Jaké nové triky předveďte. Byl to poslal na hlavu. Zvodu náma, jo? Máš, Peťo, totální samolepku na kukle. A ještě, že se nechodí v kukle hledat práce, jinak bych, kdyby byl zaměstnavatel, tak určitě bych tě nezaměstnal. Jebem na to? No tak to ne. Jebem na to. Jebem na to. Dobré, jak chci. No. Je daleko, ne? Ha? Je daleko. Co to vůbec znamená, Peťo, JBM na to? Fakt? Ty vole. To zase si dělal srandu, ale hostě, tak jsi to zabil. Tak když se bude ptát nějaký zaměstnavatel, tak mi říct, ne, to jsou bývalky. Jarka
Bára, Martina, Nikola a ta tupa. Natáčíš? Jo, no. To tvůj nový? Kluci myslí, že na toho někoho zbalí, víš? To jo. Ale krásně jsou sehraní, že? Aha. Na cigo? No, máš nějakého kameramana na záskok? Nemám. Co by tě, Maro, napadlo, když bys viděl jebeme na to? Leží si to tam? Jebí mě tam. Jebem na to. Jebím na to. A ono to tak pak je. Jo? Myslím, že to je nějaký, víš, firma. Dáš si kamelku? Tabak, čumel? No. Dá? Hned Simpsonovi, že? Přišli do toho Bartova pokoje a on tam úplně plným pokojem taková ulička a všude ty kartony těch cigár. že? Jo, jak Aha. kupoval s Tonym, jo? Jo? Jo. Barto, ty kouříš? Jsi nalkal pondělí. Na pondělí. Dobře, tak to Zapomněl, že? Stopka?